Veganské burgery. Česká firma Mana začala vyrábět veganské burgery. Mana Burger, jak se tento produkt jmenuje, má podobné nutriční hodnoty jako maso. Majitel firmy říká, že na tomto typu burgeru pracovali 3 roky. Můžete si ho koupit na e-shopu firmy, kde stojí asi 60 korun. Firma je plánuje od jara prodávat nejen v českých kamenných prodejnách a restauracích, ale i v Německu a v USA. V Česku nabízí bezmasé burgery například Burger King. Rostlinné alternativy masa prodávají i některé supermarkety.